A já bych pana profesora Vojtíška poprosil, jestli by si zapnul obraz a jestli by zavítal nyní mezi nás. Zřejmě všichni jsou na chatách, takže... Já jsem úplně normálně doma, Aha, pardon. ale je to 100 let starý dům, zrenovovaný do energeticky málo náročného a topím tady dřevem a udržuju takovou teplotu, abych tím přispěl, nevím k čemu, jestli ke snížení emisí CO2 nebo svému zdraví. Já jsem si tady připravil ani ne tak přednášku, jako spíše berte to jako komentář než ucelenou přednášku. Já se zabývám hledáním nových zdrojů energie obecně a zvláště pak pro dopravu. Nějak jsem se k tomu dostal ke znečištění ovzduší a přes znečištění ovzduší také ke zdravotním dopadům. To je důvod, proč to děláme. A něco z toho, co jsme zjistili třeba o částicích z naftových motorů nebo lokálních topenišť, co nám může hodit při zvládání koronaviru, protože ty částice, je to jiné složení, ale ty velikosti a chování mohou být podobné. A nemám ucelenou odpověď, jak epidemie zlepšila, zhoršila ovzduší, protože to se obávám, že tam je tolik různých faktorů, že se to dozvíme až třeba s nějakým časovým odstupem. Jenom takové představení naší skupiny. Já jsem začal s měřením emisí za provozu někdy před 25 lety jaksi velké nespokojenosti německých automobilek a dalších. A snažíme se hledat dopady nových paliv, nových technologií. To, že se měří auto za provozu, je známé. My se zaměřujeme třeba na zahradní techniku, která dokáže vyprodukovat více rizikových látek než celá flotila autobusů. Malé přístroje, látky, které dosud nejsou sledované. Kolega novinář to krásně shrnul, že celý den jezdíme autem, abychom ukázali, že jezdění autem je špatné pro životní prostředí. A hlavní důvod, proč to děláme, je lidské zdraví. Až do loňského roku a možná i nadále je znečištění ovzduší jedna z nejčastějších příčin předčasného úmrtí, je v první desítce. Ty statistiky ukazují na zhruba promile, 1 promile populace ročně, 10 až 11 tisíc v České republice, zhruba 500 000 v Evropské unii. Škody jsou odhadovány na několik procent hrubého národního produktu. V loňském roce poprvé, jaksi ještě v loni na podzim, jsem říkal, že koronavirus neměl takové dopady jako znečištění ovzduší, ale zdá se, že bohužel už za loňský rok má. O jaké látky se jedná, tak asi takovým nejrizikovějším zdrojem jsou mobilní zdroje, pojízdné pracovní stroje, doprava od motocyklů po kamiony. Za nejrizikovější jsou považovány částice a na ně navázané polotěkavé organické látky. Mnohé z nich, například polyaromatické uhlovodíky, jsou vysoce na seznamu rakovinotvorných látek. V druhé řadě máme oxidy dusíku, oxid dusnatý, který se tvoří při vysokých teplotách ve spalovacích procesech a z něho vzniká oxid dusičitý, buď to v oxidačních katalyzátorech, anebo potom v ovzduší. Oxid dusičitý, ten, který vzniká v oxidačních katalyzátorech, tak ten je zvláště zákeřný, protože
není to tak, že napřed dojde k rozptylu a poté k tvorbě oxidu dusičitého, ale ten oxid dusičitý už máte v koncentrované formě přímo uprostřed ulic. A alespoň ve Spojených státech, když se zvažovalo, jestli vůbec takové oxidační katalyzátory povolit, tak se předpokládalo, že následně budou oxidy dusíku zredukovány v redukčních katalyzátorech, kam se přidává močovina, čili AdBlue, a kterými jsou vybaveny dnes už naprostá většina těžkých vozidel vyrobených v posledních 10 letech, a z těch lehkých vozidel tam to trošku bohužel zaostává. Evropský přístup, kdy vyrobíme NO2, ale ta následná redukce už chybí, protože se nikdo nedívá, protože chceme ušetřit pár korun na katalyzátoru, pár korun na palivu, a kdy hromadně podvádí výrobci i uživatelé vozidel, když to pokoutně neseřídil výrobce, tak si to ten uživatel vynahradil nějakým chiptuningem takzvaným, tak to je dost velký evropský problém, a to je důvod, proč znečištěné ovzduší je větším problémem v Evropě než ve Spojených státech, kde těch aut jezdí ještě daleko víc. Kromě toho máme amoniak, aldehydy a skleníkové plyny, oxid dusný a metan. Já asi zůstanu u těch částic. Typický průměr částice z jakýchkoliv spalovacích procesů, plynové sporáky, plynové kotle, doprava, je kolem 10 nanometrů. 10 nanometrů to ani není vidět, to je o hodně méně než vlnová délka viditelného světla, to světlo se kolem takové částice ohne, a kdybychom zvětšili lidský vlas tak, aby se zrovna tak vešel do tunelu metra, tak ty 10 nanometrové částice budou velikosti asi tak makových zrnek, možná o trošku málo větší, a zhluky budou asi tak jako pecky od třešní. Tohle to je velikost těch 10 nanometrů, která se velice špatně filtruje. Malé částice od těch 10 nanometrů níž, tak ty se filtrují tak, že ulpí Brownovým pohybem molekul plynu na nějakém povrchu a tam zůstanou. Velké částice, ty jednak padají na zem, čím větší částice, tím rychleji padá na zem, a také se dají filtrovat mechanicky. Co je mezi tím, je ten prostředek zhruba kolem 100 nanometrů, což se nejhůř filtruje. No a v řádově 100 nanometrů je také průměr suchého, neobaleného koronaviru. Naopak tyhle ty malé částice se s velkou účinností zachycují v plicních sklípcích, takže když se jich nadýcháme, tak nám tam zůstanou. A dlouhodobý pobyt v blízkosti zdroje je spojován s vyššími riziky různých onemocnění, v tomhle případě infarktu myokardu. Tohle to je ukázka osvěty, kterou se snažíme dělat s dětmi, protože ministerstvo životního prostředí a další říkají, a to se nedá měřit a to nejde a to my neumíme, no tak nejlepší obrana na to je nechat malé děti, aby vládním úředníkům ukázali, že takové měření je možné, a ku podivu děti z toho získali ty správné závěry, ani jsem jim nemusel moc radit, to znamená nejvíc částice na parkovišti a za nejvyšší koncentrace může těch pár hříšníků, co tam jezdí neseřízenými motory. My technologie máme, filtry částic u naftových motorů jsou nádherná věc, a dokonce padly dotazy, můžeme udělat něco podobného i pro filtraci virů. No tak můžeme, ale je tam nějaká tlaková ztráta, a u těch naftových motorů filtruje koberec sazí, který se tam vytvořil, ne to vlastní těleso. Ale jestli jsme se něco naučili, tak
výrobci filtrů nesmí podvádět. To znamená, nikdo nesmí, nesměly by se prodávat respirátory, které jsou certifikované s nějakou účinností a ve skutečnosti ji nedosahují. Ty filtry musí těsnit, nesmí v nich být ani malá prasklinka. To znamená, když si nandáte vysoce účinný filtr na tvář a máte tam i mezeru o průměru fousu nebo lidského vlasu, tak tudy se tam nějaká částice nebo vir může dostat. No a pokud filtr těsní, tak je tam velká tlaková ztráta. Ten motor je daleko silnější než vaše plíce. To znamená, chcete-li minimalizovat tlakovou ztrátu, tak musí být velký povrch. To znamená taková ta skládanka, nejenom plocha. No, jakmile ty částice vypustíme ven, už se s tím skoro nic nedá dělat, ale můžeme je filtrovat v budovách, takže tady je možnost využívat HEPA filtry. No a jakmile částice zachytíme na filtru, tak je otázka, co s nimi. U naftových motorů je pálíme. Proč se snažit snížit znečištění ovzduší? Za prvé, znečištění ovzduší zatěžuje organismus. Jsou studie, které korelují vyšší výskyt covidu nebo vyšší smrtnost s vyšším znečištěním ovzduší. Dokonce harvardská studie ze Spojených států dává do přímé souvislosti vyšší koncentrace částic a vyšší úmrtnost na covid. Ať je to, jak je to, tak znečištění ovzduší zcela prokazatelně vede k hospitalizacím s akutními i chronickými případy a tím zatěžuje zdravotní systém. Takže i kdyby nic jiného, tak tím, že ulevíme zdravotníkům, že bude méně případů, které souvisí se znečištěním ovzduší, tak i to tomu systému pomůže. Jak to můžeme udělat? To, že jsme si nastavili montovny a nákupní centra a rozlézají se města na zelené louky a takové lokality se musí obsluhovat autem, protože nemá smysl tam dávat veřejnou dopravu, to je běh na dlouhou tráť. Taktéž záměna technologie, ale co můžeme udělat dnes, je změnit způsob našeho chování. A kdybych si měl vybrat, co je to nejdůležitější, tak zhruba polovina částic z dopravy v Praze, což je většina částic v Praze podle mého názoru, aspoň uprostřed ulic, tak pochází z nějakých 5 až 10% vozidel. Takže jsme vydali výzvu, kdo má odmontovaný filtr, přečipované auto, které by už mělo jít na vrakovišti, tak aspoň v době smogových situací, aspoň v době koronavirové krize s ním nejezděte do měst. Obdobně v případě lokálních topenišť, pokud máte nějaké levné polské uhlí, které by se ani nemělo v takových zařízeních spalovat, pokud chcete spálit nějaké staré lino, nedělejte to teďka, když máme problém s ovzduším, problém s virem. Rozumně využívat stávající zdroje, zvláště ve velkých městech, kde je větší koncentrace lidí. Odkazy na tuto výzvu, je to výzva motoristům, jednak jsou na stránkách naší fakulty, to je strojní fakulta ČVUT, jednak to převzalo několik dalších organizací, třeba Čistou stopou Prahou. Kdyby vás to zajímalo, máme různé opatření, jak snížit emise z dopravy, jak zlepšit naše ovzduší, ale teď jenom chci krátce říct k tomu, jaké byly dopady covidu na kvalitu ovzduší, tedy abych byl přesný, jaké byly dopady opatření, která se přijala ke snížení šíření viru na kvalitu ovzduší. Trošku polevila průmyslová aktivita, naopak možná doma si topíme stejně tak jako normálně nebo o něco víc, ale co nám ubylo je doprava, ani ne tak nákladní, zásobování funguje dál, ale hlavně osobní. Z toho také nám vyplývá, že osobní doprava asi má ten příspěvek značný a nákladní doprava na tom není tak špatně.
rozdíly v kvalitě ovzduší celosvětově při snímkování ze satelitů, což beru jako asi nejobjektivnější, tak tam je obecné celosvětové snížení koncentrací NO2, mnohde i ozónu, ale kdo si chce najít jaká data pro své argumenty, tak si taková data najde. Jsou místa, kde se ozon zvýšil, protože ubylo oxidu dusnatého, který s ozonem reagoval na NO2. Jsou i data, kde se NO2 zvýšily. Ta chemie atmosféry je docela složitá. O tom byly články, že ubylo aut, ale zvýšily se NO2. No, mohlo to být rozptylovými podmínkami, mohlo to být něčím jiným. V Čechách jsem si vyžádal data od ČHMU, které jsem velice ochotně mi je předali, a z těch vyplývá, že zvláště v Praze v Legerově, což je dopravní hotspot, ubylo 46% oxidu dusnatého, oxidu dusičitého ubyla jenom pětina, ale částečně je to tím, že nevíme, jak to bylo s reakcí s ozónem, a oxid dusičitý mohl také pocházet ze vzdálenějších zdrojů. Zvýšil se nám tady poměr NO2 ku NOx, to znamená čerstvých emisí bylo méně, takže je vidět, že ty čerstvé emise se snížily v Legerově o hodně. Tam smí jenom lehká vozidla do 3,5 tuny. Další dvě stanice, Průmyslová a Vysočanská, ukazují menší snížení, protože tam přispívá i nákladní doprava, které tolik neubylo. Takže obecně jsme snížili emise oxidu dusíku, snížily se koncentrace oxidu dusnatého a o něco méně oxidu dusičitého. Na pozadové stanici v Košeticích se snížily obě dvě zhruba stejně, a to z důvodu převážně snížení dopravy. Ty rozdíly a dopady se značně liší místo od místa. Co se týče částic, tak ty zatím měříme jako celkovou hmotu. Těch hrubých částic jako prachu z pouště ani tolik neubylo. Ubylo pravděpodobně uhlíkatých částic, ale je velice málo stanic, která takto podobně ty částice měří. Tohle to je za mě všechno. Já děkuju za pozornost a budu se těšit na dotazy. Tak ještě vám tam dám na sebe kontakt, kdyby ten byl na začátku na tom úvodním slajdu. Možná pokud byste nám potom poskytnul tu prezentaci třeba v PDF-ku, tak budeme rádi, bychom ji zveřejnili na webových stránkách. Je tam taky odkaz na ty pokyny a podobně. Já k tomu, co jste říkal, ještě možná doplním, že covidová krize znamenala i určitý vlastně kladný další, a to jsou emise CO2. Emise CO2 za rok 2020 klesly přibližně o 7%, to znamená o 2,4 gigatuny za ten rok, a to je takový úspěšný pokles. Ovšem je to hodně relativní, protože když se na to podíváme, tak ten pokles, který byl o té 2,4 gigatuny, tak jsme se vrátili někam do roku 2011 nebo 2012. A pořád každoročně, i když po tomto snížení to lidstvo vyplodí přibližně tuším 15 gigatun CO2, která nestačí příroda zpátky absorbovat. Takže v tom je opravdu nadále problém.